počkej chvíličku, až se mi to podaří zase. Tak, teď už může žít. No, už může žít. Tak ne, to už ti nepojede zase. To už ti nepojede, protože už to zase vykolejí. Tak, už ti jedu. Když ona musí být na koleji, ona jako když si ani vrtneš a vykolejí, tak to má smůlu. No. Je to lokomotiva? Motýtí. Tak, ale teď už ti nepojede. Víš? Musí teda spravit. Dáme tam. No, co to je, jak jde. Počkej chvilečku. To není tak jednoduchý to nasadit. No, teď pojedeš. Tup.